Krásný den, já vás vítám u nového videa, já doufám, že se máte krásně a dnešní vlog bude pokračování tady z LA. Já už totiž tady v LA budu zůstávat jenom dneska a zítra. Zítra už teda chci odpoledne vyrazit, protože mám namířeno do Joshua Tree. Takže pojďme si ještě dneska užít takový poslední den tady ve městě. Je právě 6:15 ráno a já vyrážím na Pilates. Dneska pojedu na Reformer Pilates. To je úplně šílené, jak v sobotu a v neděli ráno. Tady prostě třeba kolem té 7 nejezdí vůbec žádné auto, tady není žádný provoz. Jedeme do Sherman Oaks. Já už jsem tady a stojím tady na parkovišti a říkám si, když někdo zaparkuje prostě tam, tak jak a někdo za něho, jak ten člověk jako vyjede, nebo co to je za parkoviště tady tohle? Tak já už mám po lekci, bylo to úplně skvělé, já jsem se klepala celou dobu, bylo to fakt šílené. Já to udělám ještě předtím, než se okoupu, protože mně je úplně jasné, že tady u toho se taky spotím, takže to jdem celé překopat a zbalit. Já mám trošku více věcí, než jsem předpokládala, ještě jsem úplně zapomněla na to, že mám jídlo v ledničce, které potřebuju vzít samozřejmě sebou, nebo ho tady nechávat. No tam i nějaké pitíčka a takhle a já jsem se nekoupala ten kufr a nemám to dodat. Já se tady rozloučím s tímto apartmánem a pojedem. Já se ještě stavuju na cestu pro kávu a do takového obchodu, kde jsem si včera koupila i mikinu, vám ho musím ukázat, protože tam mají strašně krásné věci a právě je tady i takové dobré taková dobrá káva, takže půjdeme tam, vezmeme to a točíme. Já mám ráda zkoušet v LA právě různé takové ty malinké kavárny, které nejsou moc známé, vidíte, tohle bylo úplně zašité v nějakém obchodě a je tam ta káva fakt kvalitní, fakt dobrá a určitě to stojí za to vyzkoušet právě tady všechny ty kvalitní šopíky s kávou, než chodit do obrovského Starbucksu, který tady je zaprvé na každém rohu a ta káva není tolik kvalitní, takže kávu máme. Doufám, že se nepočurám po cestě a můžeme vyrazit. Já myslím, že to bude trvat tak 2 hodiny. No, třeba v tady této části LA bych asi jít pěšky nechtěla. Jsem nenajela ani na dálnici, prosím, a už jsem v zácpě. Takže to bude opravdu výživná jízda tady tohle. Tak jsem tady, já jsem úplně rozklepaná, já jsem myslela, že se zaseknu tady v té poušti, protože já jsem dostala instrukce, které jsou jiné, než mě ukazuje mapa, než mě ukazuje telefon. Měla jsem je podle mapy, kterou mi poslala ta paní, co má to Airbnb, to je tady úplně na pustině, tady nikde nic není, takže nikdo by mi ani nepomohl. Já jsem se na začátku té pouště úplně tak jako rozjela a doufala jsem, že nezapadnu, protože ta paní mi asi 6x napsala, nebo oni to píšou asi takhle všem, že nemáte jezdit podle po té jedné dané ulici, jinak prostě se zaseknete v tom písku a samozřejmě já jsem zkoumala, hlavně ať tam jako nevjedu, takže úplně vyklepaná, dorazila jsem sem před branou, jdu zjistit, jak se to tady otvírá. Jsem odemkla dveře, vešla jsem dovnitř a já vám to tady asi ukážu, jak to tady vypadá. Je to tady úplně malinké, je to tak 6x7 metrů. Wilka Tour. Tady je postel, stoleček, tady se otočíte a už je tady kuchyň. Tady je nádherná takováhle kuchyňka, fakt je to tady úplně čisté oproti tomu minulému apartmánu. A tady je krásný výhled ven. Nikdo nikde, jenom já tady. Wow. Co to je, prosím? Co to je tady to? Fuj, fuj, to je nějaký pavouk. Já jsem vám jenom chtěla říct, že celkově tady tenhle pobyt v Joshua Tree je pro mě hodně velký výstup z komfortní zóny. Já mám strach, jakoby tady být sama, nebo prostě, chápete, jste na opuštěném místě, nikdo tady nikde není, je tady jenom poušť.
nevím, jestli mám větší strach, jakože jsem tady sama, nebo mám strach tady, že tady jsou nějací škorpioni, pavouci, hadi. Všech jste viděli, co tam bylo za nějakého velkého pavouka suchého, tak asi to tady prostě je. On se jakoby nemůže dostat ven, jako já bych ti ráda pomohla, kamaráde, ale... A mám tady tu výřivku, upřímně se teďka momentálně trošku bojím vyjít jako tady z pokoje, ale určitě chci se překonat, abych šla do výřivky. Ale ono, když nejste úplně v té situaci, kdy jste tady fakt jako úplně sami, tak ten pocit nejde úplně jakoby tak popsat. Já když jsem tady jela autem, tak jsem si to vůbec nějakým způsobem neuvědomovala, ale takhle to prostě je. A druhá věc, proč jsem tady jela, tak je kvůli toho, že jsem chtěla jet z města trošku ven, nikdy jsem tady nebyla a já jsem typ člověka, který moc neumí odpočívat a tohle je zrovna jako strašně důležitá věc, naučit se odpočívat. Já jsem v tom LA fakt jela 24/7, já jsem to psala manželovi, já jsem spala 4 hodiny denně. Říkám si, tak pojedu tady a zkusím vypnout, protože tady mě neláká nic, jakože bych někde úplně jela se podívat nebo... No, samozřejmě, že pojedeme se podívat tady okolo, co tady třeba v tom Joshua Tree. Zjistila jsem, že asi ti majitelé, kteří to tady mají, tak bydlí jakoby v té kasítě vedle mě. Byla jsem to zkoumat asi 4x, takže já se jdu okoupat a půjdeme spinkat a uvidíme se ráno. Vyfasovala jsem takový nádherný župánek. Já jsem tady v posteli a samozřejmě já se dívám na storyčka od té paní, co vlastní tady tuhle vilku. A... Já jsem so done s tady tímhle ubytováním. Chci domů. A Denis mi říká, však běž na procházku. Jako, co si myslí? Až mu pošlu tady tohle, tak uvidíme, kdo tady půjde na procházku. Já to prdel. To je tady před tou vilou na terase. A to je ve, o ním to leze vevnitř? Jestli mi to tady někde leze. Dobré ráno, takže přežila jsem včerejší noc v pořádku. Sice jsem se moc dobře nevyspala, protože jsem se asi 100x budila. Nicméně teďka se půjdu udělat snídaně, já jsem se trošku protáhla, dala jsem si 5 minut, 6 minut bříško a nechce se mi, že nějak cvičit ani nic, tak prostě cvičit nebudu. Ale jdu si udělat snídaní, chci si udělat smoothie, tady smoothie maker a udělám si kávu a asi vyzkouším tu novou ovesnou kaši, protože už každý den jím v kuse bagel s mandlovým máslem, takže si udělám pro změnu dneska kaši, takže si nachystáme snídani a pak vymyslíme, co budeme dělat. Pojedeme asi do Joshua Tree. Já si tady ještě vezmu svoje vitamíny, které jsem si koupila a beru je tady každý den a tohle jsou lemy a je to nechty, vlasy a takhle. Potom jsem si koupila probiotika, protože jsem si je tady nevzala, takže tady tyhle probiotika. A dám si ještě grinci, takže to si ještě nachystám a jdem dělat kaši. Tady tento pobyt bude takový více fitness, wellness a uděláme si ho trošku více zdravější, než byly ty dny předtím v LA, protože tam jsem fakt jedla polotovary, prostě divné takové jídlo.
už jsem nachystána a vyrážíme do města, do Joshua Tree, půjdeme se tam podívat, co tam mají, jestli tam je nějaká kavárna, jestli tam jsou nějaké obchůdky. Jsem dala na sebe tady tento overálek. Hlavně nezapomenout vodu a brýle, protože je 40 stupňů dneska. Ta cesta tady není úplně jako nejlepší a nabila se mi Tesla jenom na 28% o 2% za celé 4 hodiny, co jsem to tam měla v nabíječce, já to nechápu. Ale nevím, jestli jsem něco udělala špatně, mě to tam hlásilo, že to nabíjí, bylo to zelené a prostě jsem měla jenom 28%. Takže bohužel musíme jako první ještě jít na nabíječku, nabijem to. A mně se ta Tesla přestává líbit. Mně se ta Tesla přestává líbit přesně kvůli tady tohoto. Když máte benzín nebo naftu, tak prostě jenom natankujete a jedete a nic neřešíte. Já jsem teďka v hotelové lobby a stříhám tady tohle video, ale tady jsem v městečku, které bylo hodně děsivé pro mě. Nedělám si srandu. Bylo to takové zvláštní, byla tam zvláštní atmosféra, byly tam vintage obchůdky, byly tam asi 4 restaurace a já jsem se tak jenom prošla, koukala se, byla jsem tam asi třeba hodinku a to je všechno. Tam, kde jsem chtěla jít, je bohužel zavřeno, tak jdeme najít něco jiného. Šla jsem do tady této restaurace, byla to jediná restaurace, která tam byla otevřena a nemohla jsem odolat a dát si něco prostě místního, takže burgřík. Tady tento pobyt bude takový více fitness, wellness a uděláme se ho trošku více zdravější. Teďka nahrávat ven lekci, hýtko, asi 15 nebo 20 minut, takže já se jdu tady namazat, protože tady není kde jinde to nahrávat než trošku na sluníčku a já už jsem tak připálená, takže se namažu. Jsem nahrávala to video z Pilates z toho Heated Room v LA, holkám se to moc líbilo, takže já jsem moc ráda. Ještě budu nahrávat potom jedno z toho Hot Pilates. Ale teďka ještě trošku něco jiného. Mám jdu namazat záda. Jsem si říkala, že bychom mohli jít prozkoumat tu výřivku. Jdeme na to, zvládnem to, půjdeme na 10 minut do výřivky. Dělat svoji oblíbenou večeři, kterou si strašně často dělám i doma a jsou to vlastně takové, je to takové breakfast burrito a já si to jdu dělat na večeři a budete na to potřebovat vlastně papriku, šunku, kterou osmažíme na olej krásně. A tady tohle je výsledek. Krásný den, já vás vítám. Tady jsem mírně mám pokrčené kole. Jo. To tady prostě psychicky asi nezvládám. Já se tady prostě strašně bojím, jako teďka je úplně, ne, dneska už se nebudu bát, bude to v pohodě a prostě zase večer a já mám prostě tady strach a tady není prostě co dělat, prosím vás, jestli tady někde do Joshua Tree pojedete, to je prosím vás trip jako maximálně na den nebo na dva, tady fakt jakože není co, pokud tady nejste s někým, jo, jakože já tady jsem sama, co tady mám dělat. Tady prostě nic není, jenom poušť. A teďka jsem další 2 hodiny, prosím vás. 2 hodiny hledala hotel, ve kterém by mohla zůstat, protože pojedu zítra do Palm Springs. Dobré ráno, já teďka vyjíždím do Palm Springs, zastavíme se asi ještě někde jako v outletu, já jsem vlastně skoro, nebo já jsem tady vůbec nenakupovala, jakože takhle nic kromě Targetu, ale já jsem se vůbec nebyla podívat na žádné oblečení ani nic, takže zastavíme v nějakém outletu, protože 9 hodin a já se můžu ubytovat až od 4. Realita je taková, že prostě jsou dny, že i já se bojím, nebo že i já se necítím komfortně a někdo mi psal, proč takhle teda jako cestuju sama, prosím vás, jako zase člověk jako se občas bojí, ale zase se nesmí bát, že ani nevykročí jako z domu, jo, to je jako řekněte mi, kdo se nebojí. Strach je prostě normální emoce jako každá jiná a takhle to prostě je. Občas se člověk bojí víc, občas se člověk bojí méně, ale takhle to je. A já vám ukazuju realitu, takže nebudu tam dělat hrdinku, jakože Joshua Tree, tady jsem a vůbec se tady nebojím, když se prostě bojím, takže
já nevím, lidi prostě jsou vidět realitu a když pak ukážete nějakou realitu, tak jste za nějakého slabocha a takhle. Takže jo, já jsem slaboch, já prostě se bojím, nebo brečím, nebo jsem nešťastná, nebo prostě jsem člověk, mám všechny emoce, jako každý jiný, nejsem superwoman. Takže jedem, jedu dávat pozor, protože řídím. And I know you're the one, our story's just begun. Tak jsme tady a protože tady nikdo není, tak ta paní byla na recepci tak hodná, že mi, já jsem si koupala úplně ten nejlevnější, prostě nejškaredější pokoj a ta paní byla tak hodná, že mi upgradela na nějaký suite. Jsem si na sebe dala ještě tady tuhle sukínku, ta je z American Eagle a to není sukně, ale jsou to jak kdyby takové kraťasky, takže to máte tady spojené, takže to bude můj pléžový bazénkový outfit. Ta soltera, katafiera, pantera, cuando se revela, si le gusta. No se despega, lo que dice papi coopera. Se nedá venku, venku je 42 stupňů, takže jedu na kolo. Lepší nápad. Tady si můžete půjčit kolo a zajdeme se podívat někde do města a zajdeme na zmrzlinu, jestli tady bude. Já jsem zvědavá, jestli dojedeme pro tu zmrzlinu bez té brzdy. Já jsem si to sedátko dala schválně dolů, ať můžu když tak brzdit nohama, snad se nepolámu a jedem. Mám to tady, Čína je moje nejoblíbenější jídlo. Já jsem tady jak na nějakého prasáka. Sedím na zemi jako doma. Tohle jsem tam měla. Vítejte zpátky v LA, kdy asi 25 km pojedeme hodinu, protože tady už stojím asi 3/4 hodiny v zácpě a posunula jsem se tak o 5 km. Skvělé. Já jsem se teda ještě s dovolením po cestě stavila do Erwan, protože jsem poslední 2 dny tady v LA a už nebudu mít možnost vyzkoušet. Já vím, že je to předražené smutí a vyčerpala jsem si veškerý svůj limit na jídlo dneska. Ale koupila jsem si to Kendall Jenner smoothie, je to peach, to znamená broskvička, je to úplně výborné a miluji všechno, co je z broskví. Je to mnohem lepší než od té Hailey Bieber, ale stojí to $23. Takže na zdraví a tímto ukončuju tady výlet v LA. Ráno, já už jsem tady v LA zpátky na hotelu. Já jsem se po 10 dnech konečně dobře vyspala a dneska mám teda tady poslední den, zítra už letím pryč a chci si udělat takový pohodovější dneska den s tím, že už začnu stříhat tady tento vlog. Teďka je 7:30, já půjdu po 10 dnech takhle jako do fitka. Prosím vás, já jsem tady přijela a auto jsem měla mít až do zítra. Přijdu na recepci a paní, já jsem mi rozuměla 5 a ona 55 za parkování na noc, kdy já mám ráno jako vrátit auto a mám zaplatit 1200 korun za to, že já tady budu. Takže já úplně to si dělají srandu. Takže já jsem zaparkovala před hotelem a říkám tomu pánovi, můžu si prosím jenom vytáhnout věci z toho auta a zanesi je na hotel. Víte, já tady mám prostě tašky, ještě to všechno nemám tak jako pobalené. Mám 2 kufry a pán, no, $75, že mám za... Říkám, ale já si to jenom vytáhnu, dám se to do pokoje a pak se hned vrátím zpátky a to auto s tím pojedu pryč. A on, no, máte 15 minut na to, aby se to dala do pokoje a jinak vám chargeneme $75. Takže já úplně jsem všechny ty kufry jsem natáhala na takový ten vozík. Zavezla jsem to tady do pokoje a letěla jsem už včera vrátit auto, protože to by se mi vůbec nevyplatilo tady jako dávat $55 za nějaké parkování tady v hotelu, když to auto stejně zítra vrátím. Takže dneska už jsem bez auta, takže nevím úplně co by dneska, ale asi si chci i trošku odpočinout, ať jsem ready na další prostě takovou cestu, která bude...
nevím, jak bude dlouhá. Já jsem se po 10 dnech neupravila, jsem tady nenamalovaná a říkala jsem si, že mám ještě dneska ukázala hol, než odletíme odsaď, tak vám ukážu, co jsem si tady tak jako koupila. Než já jsem tady vůbec nebyla jako nakupovat, to nebyl můj cíl tady jet, jakože utrácet za hadry a za to. Můj taťka by na mě byl pyšný. Vždycky říká, na dovolené se jezdí užívat si zážitky, vyzkoušet jídlo a neutrácet za blbosti, takže on by mě asi pochválil, ale nějaké věci jsem si samozřejmě koupila, protože jsem holka. Já jsem se rychle jenom osprchovala a vyrážím nakonec na Manhattan Beach s tou kamarádkou. Už se těším. Jdeme si udělat holíček některých věcí, které jsem si tady v Americe koupila. Já jsem to úplně nechtěla dělat, nějaký hol nebo takhle, ale přišlo mi strašně hodně zpráv, i teď, jak jsem dala Q&A na Instagram, že mám udělat hol a co jsem si tady koupila a takhle, tak mám tady asi 3 tašky nějakých věcí, já vám to ukážu, že tady nevyliju tu kávu, tak vám to tady ukážu tady všechno. A můžeme rovnou začít tady tímhle, jsou to agy, jak jste si asi mohli přičíst na té krabici. V USA to je většinou takové jako levnější a koupila jsem si svoje takové vysněné botičky. Tady tu bednu tady musím nechat, protože to převážet bohužel nemůžu. Ale koupila jsem si, prosím vás, za, kolik to stalo, 1200 korun, myslím. Bylo to slevněné o 50 nebo 60%, 1200 korun, tady tyhle papučky, já pracuju z domu, já jsem pořád doma a strašně se mi líbily, myslím, že jsem nějaký blázen, ale líbily se mi tady tyhle krásné bačkůrky, ale já v nich budu chodit bez tak i někde, já nevím, jestli v nich možná půjdu někde do obchodu, ale tak prosím vás, já chodím u nás doma, když jsem v Ostravě, tak já chodím 90% času jako prostě špiňáčík, já to tak mám ráda, tepláky, agy, vytáhané tričko, stará mikina, nenamalované a dusy. A pak někoho potkám a jsem překvapená, že jsem někoho potkala a ten člověk se na mě dívá, kdyby byl nějaký špiňáčík. No, ale takhle prostě vypadám. Takže tohle se mi bude 100% hodit. Si objednala, je to Rode Skincare. Objednala jsem si fakt jenom takové věcičky, které využiju a to bylo nějaké celé balení, tak si říkám, tak to jako vyzkouším. Tady mám nějakou skincare z Rode, takže uvidíme, jaké to bude, vyzkoušíme to společně. Menstruační kalíšek vám tady ukazovat nemusím, já jsem si zapomněla svůj, takže jsem si koupila menstruační kalíšek, super. Potom jsem se zastavila v brandy Melville. Tady mám jenom jedno pyžamo. Jo, takže ještě budu dostat dlouho pryč, takže jsem si potřebovala koupit něco, v čem budu spát a to je tady tahle překrásná podprsenečka s takovýhle materiálu a s takovýmhle zdobením, takže to budu mít tady tuhle podprsenečku a k tomu jsem si ještě vzala právě pyžámko a to je tady tohle, je tady takovéhle tílečko, to je takhle a k tomu jsou takhle kraťásky, potom tady tohle 50% slevu, tady tohle cute tílečko. Potom jsem se zastavila v Mad Happy, to je fakt jako skvělá značka, já už od nich mám jednu mikinu a koupila jsem si 2 mikiny, protože oni u nás nejdou sehnat, nedají se doručit a to mám ráda, když něco takhle můžu koupit, když jsem v zahraničí. A první mikina je tady tahle, ona má takovéhle vlastně zdobení okolo, tady má ten nápis a je to oversize mikina a vy víte, že já úplně miluju, když uvnitř je tady tento materiál, takové to, jak to není, takové to hnusné teple, ale takovéhle prostě příjemné a ta mikina je taková těžká, takže ona tak hezky právě jako tady tahle, že ty mikiny tak hezky sedí, takže jsem si vzala zelenou, ale růžová, takže vlastně ona je úplně stejná, má tady tohle zdobení, tady takhle. Tričko, které vypadá strašně hezky, je takové jako zajímavé, fakt jako si myslím, že jsem dobře udělala, že jsem si ho vzala a to teďka asi nepůjde, úplně já ho tak nedokážu hezky, je to takovéhle vlastně přes jedno rameno. No, úplně uspaný, no, jsem úplně masná, takže se mě omluvte. Tady tohle a potom se vám ukazovala ve vlogísku ten kompletek a já nic takového nemám. A říkala jsem si, že tohle je úplně skvělá věc, vy si k tady tomuto můžete vzít nejen podpatky, ale i tenisky. A je to vlastně takovýhle overall a je to právě super v tom, že mi přijde, že vy nemusíte nic vymýšlet. Vy si tohle oblečete prostě na sebe jak nějakou kombinézu a v zimě si potom můžete vzít tričko s dlouhým rukávem.
černé třeba nebo bílé a na to si to dá tady si to zavázat a můžete vyrazit kamkoliv, ať už fakt jakože si to oblec slušně a nebo to, a prosím vás, hlavně já si říkám, dobré, zkusím to, není to úplně něco, co bych si třeba koupila u nás, já jsem si to oblekla, to úplně mi to sedlo, ty prsa mi to tak jakože zmáčklo a prostě celkově to fakt vypadalo strašně hezky na té postavě. Takže jsem to vzala, stálo to předtím 250 dolarů a já jsem to koupila za 100. Takže tak, takže džíny a tričko jakoby za tuhle cenu. Je to docela dost, ale mně se to strašně líbilo, takže jsem to tam nemohla nechat. A díky tomu jsem získala tady tuhle tašku, tak proto jsem nakoupila, abych získala zdarma tady tuhle plátěnou tašku. Já jsem koupila jenom ještě dneska, jak jsem byla s kamarádkou, já jsem to vůbec neměla v plánu, tu Alo Yogu si můžete objednat bez cla, nebo jako tam to clo je myslím započtené právě už do té ceny, aby jako byly nenápadní. Jo, jinak tady v Americe to je třeba o 400 levnější všechno. Tak jsem si jenom koupila sukinku, protože já jsem vám říkala, já jsem tady přijela s příručákem a nemám moc jakože... neměla jsem moc prostoru, tak jsem si chtěla právě něco takhle koupit a koupila jsem si tady tuhle sukinku, je taková z takového materiálu. To je všechno. Takže tohle byl holík, já si to půjdu teďka schovat do kufru. Jinak jsem si nekoupila žádnou kosmetiku, asi ani nic, krom toho, co jsem vám ukazovala v Targetu. A tohle mi udělalo radost. Ještě jsem si koupila tady tyhle vitamíny od Kourtney Kardashian. A zítra mě teda čeká noční let, potom budu 5 hodin řídit. Takže jsem zvědavá, bude to náročné, to řízení, protože to tady bylo na tom LA celé nejhorší. A já doufám, že jste viděli aspoň něco z toho LA, že jste tak mohli jako se podívat tady se mnou. Já jsem strašně ráda, že vás mám, protože vy jste jediný můj človíček, ke kterému já tady mluvím a díky tobě, jestli se teďka na to koukáš, tak díky tobě za to, že na to koukáš, tak se necítím sama. Vždycky vím, že vy jste tady se mnou. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a děkuju za zhlédnutí.